Inu Karkulka se rozhodla hledat jinou pohádku, kde by mohla zůstat. Tady si určitě najdu domů. Ahoj, šmoulové, můžu u vás zůstat? Ne, máme tu přelidněnu. A taky si na nás moc velká. Ach jo, tak budu muset jít jinam. Zajdu za taťkou Šmoulou a ti vyloučí, dobře. Čau, taťko, mohl bys, prosím, vyloučit Karkulku? Je na nás moc velká. Dobře. Čau, Mickey Mousey, co děláš? Můžu tebe zůstat? Ne, protože mám moc práce s radarama na letišti. Jdi pryč. Ježiši. Je, ahoj, Sněhurko, můžu u tebe zůstat? Já tady živím 7 trpaslíků, 7! A taky tu podnikám, takže to nepřipadá v úvahu, že tady zůstaneš. Ježiši, tak aby se tady zase táhla, už mě bolí nohy. Ahoj, Růženko, můžu u tebe zůstat? Žádný problém, ale nemám tady Wi-Fi, jestli to nevadí. Tak to vadí hodně, bez Wi-Fi nemůžu žít, tak to aby šla jinam. Tady nemůžu dýchat. Karkulka cestovala z dimenze do dimenze portálama tak, že už ji nikdo nikdy neviděl.